na území Československa. Našli to ráno dřevaři, tak kolem 6. Musel přiletět v noci. Pronikl agent ze západu. Třeba prostě musel sednout, kde se dalo. Je tohle váš bratr? Mně to se mu stalo. Vražda řidiče. A podivné chování tajemného muže. Nič nevím, hledám domů, ztratil jsem paměť. Rád bych vám pomohl. S tím možná mají něco společného. Zdejte se! Film podle skutečného, dosud nevyřešeného zločinu. Vždyť my pro svoje podezření nemáme jediný důkaz. Všechno jsou to naše domněnky. Případ mrtvého muže. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.